Vážení přátelé, za měsíc jsou tady evropské volby. Jak mnozí z vás víte, kandiduji za ČSSD na 16. místě. Hrozně rád bych se tam dostal. I když mnozí si myslí, že to není možné. Ale já mám rád výzvy. A nevěřím tomu, co říkají staří politici. Pojďme společně do toho. Pojďme dostat Milana Balahuru ze 16. místa do Bruselu.